Dámy a pánové, děti všeho věku, vážení dobrodruzi, lidé online, vážně rádi, že jste dorazili a doufám, že se všichni budeme bavit mého pokračování na Let's Play Tomb Raider. Sorry, já se občas povídám sám pro sebe, hned to vypnu. A pokud samozřejmě budete sledovat záznam, jsem samozřejmě rád, že se díváte a i tak doufám, že se všichni budete bavit. Pokračujeme s naší Larou Croft. Právě se nám podařilo už po několikáté utéct ze zajetí. Ano, pro spojde už po několikáté. A momentálně jsme se dostali zpátky na pobřeží, dámy a pánové, což je krásné. Hned tady jsme si na začátku všimli, že jsme vynechali knížku. Lára hned vezme. Jak pokračujeme naším vykrádáním 100% hrobek, dámy a pánové. Bohužel, jak jsem říkal, nemám to dopředu připravené a sám se na to už i dojel. Tady v lokaci mi chybí jeden zapálit sakl, tak nezapalte můj sakl, prosím. A jakmile to bude možné, samozřejmě ho dohodám. Tím jsem chtěl zmínit, že teda opravdu najdu všechno. Opravdu najdu všechno. Jo, a mohu se spadnout do luci vody. Tak. Ačku, kam pak si spadnul. Jinak zde máme, dámy a pánové, novou oblast, která nabízí nové předměty ke sbírání. Nevím, co je to červená karkulka, sakra. Tak, bohužel je teda jaksi rychlo cestování, bohužel nedostupno, protože já momentálně nejsem schopen se okamžitě vrátit na daný prostor, což je teda trestuhodné. Tak. Ano, na to půjde příště, budeme tomu věřit. A našel jsem ptáčka. Dobře. No co si po mně myslíte, dámy a pánové? Tak jed, no to našli. Truhličku. To je tebe jim ta nějakou kudličku. Dad had a similar one in his collection dating from 854 BC. 845 před naším letopočtem, ano. Pane, rozbil tisíciletou vázu. Je fakt, já jsem se lehl, že byla nová. Aha. Nějaké podíky. Nic k zapálení, tady asi zapalovat nebude, bojím se furt zeptat, co to je ta červená kalkulka. Nebudu muset něco to hned několikrát s, ježišmarja, 10 vlkama. Holubičky. A červená kalkulka za dokončení získají zrk. Tak to teda bacha, holubičky. Má panové, jdeme hledat hříbečky. Lisohlávky. A našli jsme pouze... Teda fakt mě fascinuje, že jako mi tady nedají ten... No, prostě není fast travel. Já si to můžu fastnout. Tak. To samozřejmě není náš problém, ale pane to... Samozřejmě hra nám nějak nebrání postupu kupředu. Musím hlavně dávat pozor na kešky, abych našel jaksi na zemi drobné věcičky. To se nikdo nevšimne. Taký bohořelý trosky zadu. Tady jsme naše, ano, přesně, první kešků. Tak je vidět, že to si, a je jich tu jenom pouze a jenom pět, to není tolik. Co tady mají zase? No, já si dám bacha. Už si dám bacha. Já znovu zebrat i nějaký květiny, co jsme zjistili. Vybíráme i květinky.
Tmáno. Nikam nechvátej. Mám dotaz, proč je ten jeden dva červený. I don't hide, neboj. Zastávám za chvilku. Pět. Šest. Dva, tři, čtyři, pět, šest. Já tam nejdu. No, jak myslíš, Karkulko? Ale první udělám to napravo. Chtěl vrátit, aby se nepočal, neviděl mrtvolku. Nebo strejček, jedlička tady zaparkoval v lese. No, mohl jsem ho dorazit ručně, ale nechci riskovat. Tak trošku rozhlížel, vypadal trošku nebezpečně. Vadí, naštěstí nás nikdo neslyšel, je to podstatný. Tam šplhá tak jenom. To nebylo moc pěkný od tebe, holka. Vy jste se zalovili. Chtěl jsem, že někde něco vyset, můžu zapálit. Bedna. Máš něco? No jasně, co jsem našel. Hned se k tobě dostanu, vydržám. Je, červená kalkulka 2-0. Zbývá 8. Kdybych náhodou něco přehlíd, klidně dejte vědět. Jde hlavně v podstatě o to vybrat úplně všechno, ať máme 100% průzkum. Další 3. 2. 4. 5. Jo, je tam pátý, je tam. Je tam. Že? Žiju, what the fuck? Je to dobrý. Lord. Mi to dolítlo. Tak jsem zůstala nejtěžší, ale to nevadí. Naštěstí jsem jim dokázala nějak prakticky vysvětlit, kdo má tady navrch. Já stojím, oni ne. Na pěšky. Halo, pěšky. Lovecká lůže, což je nové tábořiště, kde? A tady na kopci. Už tady kluci nebudou dělat nějaký větší rozbroje. To by si mohla dobít. A jsme našli nový tábor, to je dobře. Nahoru se hned podívám taky. No, to je mrdu.
se nějaký prosím. Třetí. To jsem houbičku, kde? Kde? Tři se bráno hůb. A v něm je tlumeč. Fascinující je teda jakoby spoiler, tady na to zase pozor. Měli jsme animaci, dáme pane, kde jsme konečně celou hru mám jenom jednu bouchačku. Lára symbolicky nosí dvě, vždycky měla dvě. Kde? No a když jsme dokonce teď tomu zebrali druhou, tak jsme jí dali kamaráce. Řekla fakt jako, že budu mít dvě duálky, konečně budu mít dvě, tak to bude sypat. A hned jsme jí odevzdali kamaráce, to bylo dobrý. No, dobře. No. Dobře. A. B. C. Jo, dobře. Jsme našli poklad truhlička, the relic. Jsme našli vlastně. A nevím, co to je. Já, kyrýka. Čeho v oblasti sbíráme stejný předměty různýho vzhledu. To byl první relic. A samozřejmě dolů nikam nepojedu, protože mám v plánu ještě víc věcí. Pozor! Jdu tamhle, řeknu, musel být dvakrát. Tak jo. Dobře, jak můžu se kdykoliv pustit, to není problém. Houbičky. Znovu, no jasně. Dík moc. Zrovna hledal. Jestli tu mě to... Ano. Houby rostou jak po dešti. 4-0. Víš, už si holce nechce. Stol. A jenom tak, abych viděl, jak ho s tou pistolí před sebe trošku. Jinak můžu asi zmínit, teda jakoby na mapě se zobrazují, pokud máme mapu, ano, tak se nám tady zobrazují jakoby sebratelné předměty. Bohužel to se tedy netýká výzev, to se netýká absolutně výzev, challengeů. Na mapě absolutně nějakým způsobem označený nebo nějak přibližně ani zobrazený nejsou vůbec. Takže to je zase prase tam. A to je mrtvá srnka. Já jsem se furt nenaučila. Je tady to. Mámhle něco na nás blítá nahoře. No to je vlastný. Jsou tady ty tři smajlíci. Pozor! A teď už mi to došlo taky. Zatím je to bude schovaný. Třeba ne, třeba taky možná i ne. Ano, no panové, našla jsem houbičku. Pět. To je rovná polovina. Zorej, nezapálíš něco jiného taky.
uhlička, nějaký bodíky. Už nedostaneme granátomet. Máme granátometu dost. Se hnedka podívám, ale proskoumám tady ten malý zbytek. Kde je to královno, jak se mám dost asi nahor. Přesme kešku, tak prvé druhou, tak tady ten rok. Aha, jsem zdatný to lovec a tvrdím, že to bude nahoře. Nepaku, tady tu to nebude. Okay, big girl, Patriku, absolutně teď netuším, kdo jsi. A nevím, kam bych měl přijít. Jestli je to B, tak vidně není problém. A další 6 za polovinou. Já to je smutný. Aro, ty to umíš. Ještě mě. Aro. Ano, jsi velice šikovná. Tak, máme proskoumanou... Máme proskoumanou první polovinu. Máme proskoumanou první polovinu, takže... Kde je to, kde je to? Tamhle bude nějaká jeskyně odvahy. LMS 7. Nejsem já to slepá, ale... 7. Ohínek, tady jsou dobrodruzi. Tady usnuli spánkem, spravedlivý. Si tu ještě budou. Ale vlastně tady bednička, jenom tak jako kovaná, sama jediná. No takhle, chápu, konečně Patriku, bezvadný. Jo, jasně, klidně mrknu, pak se podívám. Ale ne, další kluci. Je to strofonty. Čeká na ten samopál, na to se zvědavá. Ale si tam, lehneš si prostě. Zajímavý se třeba. Ale nabít to, nabít to. Tak, nevadí, máš druhou někde. Kdo vyhrál? Tak, nevadí, dobrý. Tak, kluci. Dobře, tak my to máme projít teď komplet. A projdu vršek, abych si připadala na šípe. Abych měla přehled. Změním poslední větu. Vypadný, máme tam i nátu, kdyby jsme potřebovali. Hleme se. Okay, máme body. To nikoho nezajímá, že to není. Jakoby důvod toho, že to nemáme sebráno, tak mě občas to může mát, ale to nevadí. Tak. A tam bych se ráda dostala právě. Chodí Lara dokola, stále neví, kudy má jít dál. Osobně jsem se zase prostě, tady je to a...
to našla. A je to přímo přede mnou. Tak, a doufám, že to nebude stejný jako s Big Bossem ve třetím díle, kde jsem to dělal fakt asi 30krát. Bezvadný, Láro. Tak, i Big Boss by se o tebe mohl učit tohle. To jako jo. To už asi od tamhle, ty, jako ne. Nebo na strom. To. Tak moment, tu nejsem úplně zbytečný, asi to jsem tam, nejsem tam. Taky krásně daleko. Dobrý, to jsem ještě neprošel, to vím. No ale kámo, absolutně tě nepobírá v tomhle tom smyslu. Jsem namířil a ona udělala krok, já jsem to prostě dobrý, to nevá. No ale absolutně nechápu tebe teď tady. Kde už jo. Šikovná, děláš mi radost, 3 z 5. Teď ti poprosím i o ty dva. Bom. Můžu jít asi dolů. Tak, abych se ráda dostala teďkom. Zmizela Lára na chvilku. A doufám, že mi kluci dáte chvilku pokoj, že tenkrát teď na mě poměrně budete střílet. Nebyla bacha, tamhle to jde přímo do... Brokovnice, já ti kápu. Tak, něco bude. Moment. Jaj! Ale jako jo, ale nechytla jsem. Jako jo, ale nechytla jsem. To je teda špatný, Láro, to je teda špatný. Tak, je tu Awawik. Už jsem se začal zase bát, ale to nevadí. Nemůžu zkoušet, nevadí, nevadí, hlavně to neskoušej. Hop. Krása. Hop. Jsme našli další těžku, 4 z 5. Kdyby mi tu těžka. Hoši, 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 dáte mi těžku, dáte mi okamžitě můj těžku. Možná se vsadím, že budeme vstup do hrobky. To je i to možný. Jinak máme 7 houbiček z 10. Absolutně nechápu, co ta Lára potřebuje. To bych jako jenom poznamenal. Tak jo. Tak já vykrát do hrobku na druhé straně. Teda tak jako vezmu. Prověřuji důkladně, hlavně to. Jediný nás zajímá, že to je důkladně. Jo, je to docela velký, tak to je ono. Myslím, že tady ještě hned hodnická syna, ale je to fakt velký tady. No, dobře, dobře. Tak mi ukáž, co skrývá hrobka dobro druhá. Nebyl to taky. Tady, tady jo. Kde máš tu hrobku? Aha. Dobrý, pojď, já jsem nestihl vůbec, co nic neřekla. Se dělám nahoru. Ne, jak kluci mě nechají bajit zatím, to mi nic. To skytá do meče tady. Ano, samozřejmě, že umím chodit po spodě. V výjimečných situacích. Nepoužívá Lara ani doma, to jsme zjistili.
Váleční si bůh stráží. Stojíme na pokraji nového věku nepřátelské floty a plavící se našim břehům bude tou poslední, která se kdy pokusí vylodit naší milované zemi, Jamaitai. A zloba naší velké sluneční královny přivolala strašlivou bouři s jejíž hromy, zádech nepřítel zničíme. A dále pokračování další výtisku sluneční královny. Dostání od roku 95. Pistol. No je možný, že klidně přišli, to je jako úplně klidně možný. Zatím ne, zatím si jim nechtělo. Tak, tady jsme našli nějaký poklados. Také body. Kam na střechu by se nedalo vlézt. Jezus je klid, já nejdu ještě. Ježíš, já jsem to. To byl hodně špatný nápad, dámy a pánové, ale musel jsem to vzít okamžitě, chápete. Tak, já jsem se dostala k táboru, ještě se dostala před a můžeme se vrátit, tak. Dobře. Dámy a pánové, zmínil jsem to na začátku kola, zmínil jsem to na konci posledního let's play. Mně bohužel chybí jedna jediná věc, kterou jsem nezebral v minulém, to byly v poslední oblasti, doslova v poslední oblasti jsem nevzal jednu věc, tak to mě mrzí. Já to co nejdříve řeším, já tady dohledám co můžu a pak najdu jedinou věc. Když budeme pokračovat, samozřejmě budeme pokračovat. Tak. Myslím, že na kešky mám asi všechny, tady už jako nic na to. Já jsem mi nechal ten, to najdu. Keška je jenom jedna. Vůbec se to už nebude teda, tady už nebude. Sevatyně bouřné stráže. Well done. Tak, teď se s váma sadím o to chcete, že tady ten tábor mi připíše ten venku auta, nebudu moc nikam teleportovat. Máme jedna dovednostní bod. Tak, toto máme 100%. Tady máme 50% a tady máme 100%. To je 250%. Dobře. Můžeme se dát Mr. Sluken, můžeme ho dorážet na blízko, to si nechám. Dále to můžeme doplnit o Mr. s pistolí. Poprava na blízko, poprava s puškou. A brokovnicí, OK, tak nám chybí ještě 3 bodíky. Vlastně to rozšíří. Nějaké upgradey? Nět. Nět. Pistol, dáme a pánové, běží třetí upgrade zásobníků. Můžeme zvětšit, je to další možnost. Dobře, tak už to tam máme. A následně ergonomická rukovec bezvadný, tvarovaná rukovec pětný rád snižuje míření. Dobře, už to tam máme. Tak, pistole je teda zase opět upravená. Kam dáme, pane, opravdu sledujte ty zbraně, ono během let to trvá. Ale následně jsou ty změny opravdu velký, ve finále jsou opravdu. Každá zbraň by měla mít, jak Tomb Raiderovi, Rise of Tomb Raiderovi, tak by všechny zbraně měly mít 3 mody. V podstatě by byly jakoby základní upravený a pak jsou ještě extra vylepšení. Takový 3 stupně. Tedy. Wow. To nebudíš. Vidíme, tak se to zapálíme.
Ne, tak já jdu nahoru. No, to není geniální spad. Chtěl bych vidět tu animaci, kdybych stál nahoře. Aby se naučila i vítat. Dobrý, dobrý, chápu, chápu, už tam nejsem. Tam nejsem hlavolka. To zapalíme. Tak ať je tu kolem nás trošku vidět. A to trošku taky rozčechá ty plyny okolo. Nějaký skočení už. Nějaký skočení, ne. Zvadný. Konečně vidím. Pátrám, našli jsme tady bednu. Wow. No teda. Tak, dostali jsme mapku a máme 100 tisícovků. Tak, díváme na naše spouhe. Co tohle toho, kamo, kde to je? Si děláš srandu, že jo, ze mě. No, tady je to teda jasný. Ne? Nechce nahoru automaticky. Oh, fuck, tak sorry. No, nebo nejpříjemnější. Jedině venku, že by... To je možný. Já jdu jinam. Sorry, já jdu úplně jinam. Tak jako, jakoby, ale nechci tomu věřit, duši, to je docela sázka. Chápete mě, jako jestli to, tak já to můžu taky skončit hodně špatně. Relik. No, víc než cokoliv jiného, mě by spíš zajímal ten relik. Tomu já chvilku teda budu věřit. Tak. Jak máme 7 z 10 houbisek. Já doufám, že najdeme i tici. Samozřejmě najdeme i tici. Ta byla tu zvaná, dobrý. Jenom pozor na hlavu. Já vím, on bude to někde jakoby nahoře. Tak. Tak. A jup. Oni jsou tu ví, nebo to prčího? Oši, to se ze mě děláte snad tamču, ne? No dobře, tak, kluky necháme klidně vyspovídat, ať víme, co se dozvíme, ale mě zajímá jediná věc, a to já se jdu dobře. Tak, v baráku není rozhodně nic, jsem teda taky prošla. Vypadá to, že dolů se nedá dostat nějak pod schody. Stále hledám, jediný co mě zajímá jsou houbičky. Ale tak ještě nějak to nehoví. Mu nevěřím, že bych se měl tak rád. Bravo. Tomu se dáme, pane, seriózně, říká poděl.
jedině, že by tady byl někdo z toho. Sundal jsem bedničku, aha. Tak mi to jmenuje na férovku. Bych to vzal rovnou, jo. Ne pro vás, zatím se dostanu tamhle. Tam není ani pro vás, že bych tam tudy mohl, jo. A je malinko líná, ne, že by to, a on je momentálně trošku fakt líná. Se schválně, tak... Bylo to hůř pro ní teďko. No. Dobře, teď už věřím, že by to tady moc celý možná mohl být. Tak, to samozřejmě nebude absolutně nic, viď? Op! Tak, jsme našli jama, pane, poklad. Že jsme dali, konečně. This is fairly modern, perhaps 18th century. Taková minidíčka. Ej, já mu nevím, nějaká vodkové. Na mě jsme najít, že je krvavá. Někdo by asi zřejmě otestoval na místní drůbeži. Tak jsme našli poklad. Tady by měl být kešky, relikvie 3, tábory 2, 3, 3, 7. Chybí nám houby, pane. Snad budeme příště hledat houby, to mě teda ještě jeblo. Sorry, já jsem nedopadla. Respektive dopadla, ale ne, jak jsem si chtěl. Au. No nic, tady je 8, tam ještě jednu jsem viděl, tam ty dvě najdeme. Kláro, máš jedinečnou možnost se jít pobavit s klukama, co ty na to? Ale tak bych... V pohodě. Nebudete zlobit. Asum. Byla ona, nebo... Jsem ji viděl nikde nic, ne? To byla ona. Tak, u mě jsme byli, ale můžeme si vzít body, to si klidně vezmu. Bodičky vezmeme. Ale tady ještě truhla. Hladný. Já si možná jsem ještě nebyl, nebo jo. Teda kluci, jste mi dali zase zabrat. Je to žlutý, ne, to nezaří, to je žlutý. Ještě nějaký takový bonusy ve stromech nejsou. To není, to jsou skála, tamhle to je pro vás, a to je pro vás. To vypadá OK, OK, já zvedám kotve, dáme a po nebo pojdeme. Tak se nakouknu, tak a slíbil jsem vám, že najdu ten poslední ptel, tak udělám teď. Tak, kam tady chci skákat? Jo, zase nevím, jestli se můžeme pak někde pounout, je to příběhový, zase nás to tlačí dál, dámy a pánové, takže momentálně jsme to prošli semka, máme to všechno, zbývají nám pouze dvě houbičky, tak já věřím, že ty dvě najdu tady. A chybí nám ještě keška. Chybí ještě kešička.
Tak, omlouvám, dáme a pane, momentálně se vrátím o jednu mapu zpátky a najdu jednu jedinou věc, kterou jsem zapomněl vzít. Ať to máme opravdu všechno, protože jsem byl pečák. Tak, sorry. No, funguje to. Ale teď se musíme v klidu najít. Můžete sledovat staty, aby to mělo být zatím well done. Někde jsou tábory více v jednom, v jedné lokaci. 5 z 5, to je... Ne. Ano, my jsme, dáme pane, momentálně došli až sem a se potřebuji vrátit sem. Ano, děkuju. Tak, bude mi to stát pouze 20 vteřin loadingu. No a já hledám, víme co. Já mám tušení, kde by mohl být a jsou dvě místa. Ježišmarja, tady je to samej pín. Kujsa. Tady není ani jeden. Nebo ne. Tak, zase vám dokázal, že já, tedy Ilara není pyroman. Já jsem pyroman, ona není pyromanka. A my se nemůžeme pokračovat. A ne, a cože? What the fuck, man? What the fuck, a? Ano. Tak se omlouvám za ztracený čas, který vám už nikdo nevrátí. Ale doufám, že byl velice dobře investován s mým podváním na tento let's play. A... To nebylo součástí show. Právě mi udělal se někdo velice neslušný návod, jsem četl, já jsem to nepřečetl tak, jak jsem to přičíst měla, ale tak to bylo velice neslušné. Tak je fajn, že jsem tady teda nemusela bloudit. To vyšlo ještě líp, než jsem teda čekala. Kdo asi na ty zmetky připravím. Teď, tak, pokračujem. Omlouvám se všem, dámy a panové, momentálně jsme se vrátili kvůli jednomu jedinému challengeu, který já jsem nebyl schopen najít. Momentálně jsem ho dohledal, mě bylo prakticky jasný, kde jsem ho vynechal. Já to nebo přesně to samé místo, nevadí. Dostali jsme všechno a můžeme pokračovat tady v těch challengech. Tak, samozřejmě ze všeho nejvíc teda doufám, že najdu úplně všechny koupičky. Tak se z toho poběsila, kdybych se zase měl někam backtrackovat. No ne, tak já jedu dál. Já si můžu na střechu. Jo, tak jako. Hop. Hop. Jsem u toho, abych se mohla mrknout dolů, jo. Nevypadá to, Láru, kdyby se ti ale chtělo, no, ale lacky. Tak, Eva. Jsi udělala dveře sama, tak je použí.
Got that, is you. Wolves. Vyste like the ones. Pesáci. Are they breeding? Anzura, halo? Vám to taky, já když je pozorím, tak to nebudu žádný IQ. Tak, stoupnu semka. Já přesně to je. A promiň! Já jsem to chtěl, jako by víte, co otevřené. Tak to ne. Pořád to dobrý, pořád to v klidu. Tak. No a co ty dlahouškové dole? Mohla bych jim nějak pomoct. Zkušeností. Dobře. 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 Já to máš občas problém a to nevadí. Mě to lepší, to víc mačkal, než jsem toto. Dobrý. Tak, já pane, našel jsem jinou těžku. 5 z 5. To budou ty houbičky, to snad ne, protože to zhleda v tom parku, ne, že? Já, ne, sorry, dáme pás, sorry. Já tam prostě nenechám. Tvrdím, že už nebudou na konci. To vypadá dobře, tak to nebudeme kazit. Jsem zebral. Ale ne, ale jo, to jsme to. Tak, a to udám jednoduše, když zamapne. Já se podívám na semka. Jsou dva tábory, kámo, tři do konce. Víš, co si můžeš, kámo, víš, co si můžeš. Tady. Můžu to ještě munice. Není munice, je to munice. Ráno odleď, ráno odleď. No tady máte ta jedna stěna, prostě mi přijde, jak kdyby tady byly dvě, on je tam šutr do toho. Ano, velice krásný. Mima, já to umíš velice dobře, Láro. Milu, ne, to je brána.
Tady jsem se na to moc nekoukala. Láro! No ne, ty jsi teda nezbadnice. Pravda, nebo to se mi nezdá. No to vypadá jako, že by, no nechce se. Zajíček. Mě pan Zajíček. Já právě utekl pan Zajíček. Jo. Ne, tam okázíš mi strašně moc radost. Kdyby ten pohled tak jako vydržel chvilku díl, tak kdyby si skvěl trošku to chodit. Nechápu, to není jako primární úkol. No ne, dámy a pánové, tak jsem měl pravdu. Tak jsem tuto lokaci vybral teda kompletně, ano, opravdu kompletně. Tak, to je bomba. Nic, asi nebudu teleportovat, on mi to nepustí na vodínek, to nevadí. Tak, je to asi jasný, je to fajn. Tak, tady byly první dvě. Dokonce čtyři tady byly u tohle. Nevadí, možná pět. Je to dost, jako se nečeká. Tak, nevadí, nám to jde dobře, nám to jde přímo, jak se říká, od ruky. Láda to zvládá levou zadní. A kontrolu stav munice. Vše uděláme. Uděláme ohňostroj, aby věděli, že jsme tady. Nebo nejchytřejší. A cuvaň musí být. Krásný kalachem vypadáš ostřená. Plno. Ano, já schápu, že to mám plno. Někdo online, dámy a pánové, jsem velice rád, že jste tu, doufám, že se bavíte. Nějaký ze změn. Tak dobře. Vydouží, jít. Nikdo nikdo nebude kousat. Děláš? Kdo mě vypejmule? Wow, já jsem, dámy a pány, udělal životní rozhodnutí za 5 vteřin nás. Kdybych se šel podělat, kdybych si to zase nedodělala. Nevadí, tak, máme kliku. Pára je zkušená. Survivalistická, ordoristická. Jde ti to dobře, jde ti to dobře, holka. Tak tam už ne, to byla lehká, ale možná munice tam bude taky. Jasně, jedu, oši, tak jedu. Tak jste si to namířili. Jasně, jsem se stavěn. Se teda podívám tady, tady zbajlo. Mrtvá krysa. Dám to jenom lepší. Viděli tam, ale není nic. Já se nemůžu vzít, jak to, že se můžu vzít teďko mýho zbraň. Nemůžu se vyměnit zbraň. Teď už žádnou zbraň. Ok, Lairo, si věříš? Jdeme dál. Konečně jsme našli denní světlo. Chatrže, současná lokace. Ježišmarja, já jsme to zase vlazli. To se dáme pojďme opět ocitli na chatrčích. Tak a naše jediná možnost je jít dolů. Tak to je žádo. Nikdo neviděl, to absolutně nikdo neviděl. Alex,
I've been trying to reach you all morning. We just got to the beach. Boat's in pretty bad shape. Without the right tools, we might have trouble getting it up and running. Could sure use your help down here. See what you can do. I'm on my way. Watch yourself out there. Watch yourself over there. I na sebe baka tady. Tak jo. Tady to máme vybláno, to je super. To je super, pokračujeme. Tak jo. Tady je někud ticho. To se mi samozřejmě líbí, protože to ticho jsem si tu opravdu zasloužila. Tak doufám, že to tu chvilku vydrží. Dáte mi radost. To je hodně špatný nápad. To je lepší. Co to mělo znamenat? Dostal jsem tam zase zpátky planovce. No, tam nějaký bazerbub, ale to mě vlastně zajímá, jenom co je tak jako... Fakt, jsme ho zůvošili, nic toho nemáme, to nevadí. Důležitý je, že už tu nebude. Prý jo, musíme prý utít zběra do Wolfenstein, tak se to nalodíme. Říkáme z pohoří Guzia, nákladní gondola, současná lokace, OK, tak jdeme. Jedeme, dáme a pánové do mlhy. To je ten útěk z Asylum Hill, to je jediný východ. Ne? Ještě ne? Sure? Yes, Sam. I need you to keep this to yourself for now. I'm going to help Reyes fix that boat, but then I'm taking it inland. Laura, I don't know about this. Just trust me. It's the only way. All right. You be careful. Dámy a pánové, vítejte mé podvědomí. Právě jsem omdlela a zdá se mi, že jsem unikla z ostrova. Naprosto ladním letem jsem odletěla jako ptáček z tohoto ostrova. No, pak. Tak, to je super. Jízda skončila. A mě dáme, pane, pomalu, ale skončí čas, takže já se s váma pomalu, ale listě dozloučím. Tak. Budeme muset přemýšlet, jak teda se z toho normálně dostat. Asi z toho neodletím, teda, jak bych řekl. Vypadá na celkem slušnou zábavu. Tak dáme, pane, to si zase necháme na příště, tady ty prolízačky obyčí dráhy, nebo co to bude s kukama, to bude zajímavý. Tak dáme, pane, bohužel mi došel teda čas, tak se mějte, dáme, pane, krásně, pokud se vám to nějakým způsobem líbilo, dejte mi like, pokud se to nechcete ujít další pokračování, ať této hry, nebo nějaký další her, tak mi dejte odběr, ať vám nic to neuteče, popřípadě vás nasměru na svůj YouTube, máte dole podcast, můžete se podívat na všechny let's play, které jsem kdy dohrál, jich tam kopec, můžete se podívat na ostatní hry, které jsme hráli, nebo nechte nějaký koment o tom, co si myslíte, o tom, co si myslíte o té hře, o těch hrách, nebo napište co jiného, co máme mě hrát, dejte tip, co byste chtěli, abych já se s vámi zahrál, a do té doby se dáme, pane, zase mějte krásně, a někdy tady s Lárou, zase ve ztraceném světě. Nazdár! A to se nestalo. A je pryč.